Ale boj za náma, ne? Pak se spát. Vole, já nic nedělám, spát. Že jo? Naši vole, chodte fakt do piče. Ježiš, není zle už, ne? To je takový nenápadný varování, aby jsme šli do piče. Ne? Pro ještě ne. Ještě ne. Pak jdem dom. Já bych ještě nešel a půjdu. Jo, to balím, nevím. Jo? Jo, bych ještě ven! Ti do prdele s tou rukou. On tady fu... Ano, on tady fu... Víš, on tady fu... Teďka ti zaberu mléční žlázy, jo? Musíš jíst, ty? Ven! On mě napadl, že tu rasista, ale to není vůbec pravda. A, tak běž. Já pak nejsou, ale. Ven. A, není... Pozor! Pozor! Důkazní materiál číslo 1. Bílek, fakt. Pečo. Na mě. Ty vole. Ona chtěla ošukat Smilka a razila na losa, ve. Ne, já jak ty minule. No. Smilek je takový, že se nechá. No, tak chtěl ty prsa. Pojďte. Šefe. Dobrý, zahrej, jo. Nejlbě jí můžeš, jo. A já nemám pikár, ale. On spí, vole. Kde? Jseš normální, točím, ne? Piča, dělal jo, hymnu do prdele. A o co? Krabičku pes? Jo. Tak? Zase jsi prohrá? Tak věc budí pikár, tak. Jdeš točit, jdeš jedno točit pruser, pro nás spí pikár. Tam nespí pikár, že? Tady je Picard. Ne, to není Picard. Prdeli. To není ani jeden. Co to je? Hej, to byl úplně někdo cizí. Že to je nějaký pár. Ty bo... Picarde! Kde je to, jo? Picarde! Ne, to by prohrála! Ty bejde! Picarde! Jo, jo, jo! Jo, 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 jo! Jo, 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 jo! Je Picard! Jo, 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 jo! Boje! Dělal jeho hymnu do piče! Ne, to čo to nebá? Já si počkám, já mám pomnit ti dost. Krásně. A Honzíček se usmívá. Hodně fakt? Já bych se neusmíval. Honzíčkovi to dělá dobře. Dovolte mi, jak jsem představil dívku, která po 13 operacích vypadá pořád normálně. Já jsem to.